Takže zdůř lidi, já vás vítám. Umluvené, jo. Samozřejmě to budu muset poupravit ještě. Aby to neřvalo, protože byly velký problémy. Neříkám, že to bude pravidelně, že do toho budu žvatlat. Možná jsem to stlumil dost, ale lepší, když to bude míň slyšet. Samozřejmě full HD. A kdybyste náhodou chtěli titulky do toho, tak vám ukážu, jak se tam dají. Aspoň slovenský. Tak, tady máme tu naději. Bude se umírat. Ukázky radši asi budu vynechávat, nebo tam dám hudbu potom po editu. Pojď mi penisát. Já to neumím otáčet, proto se to drbe, jo. Ne. What the hell are the KVA doing in Detroit, boss? An empty city without police or eyewitnesses. Good place to hide something. Or someone. Clear. Look out there. Membrana. Gideon. Torres. You set? Yeah, good to go. Bikes are prepped. Timeline is locked in. All right. Saddle up. Je, to je motorka, jo. Lidi, já nemám řidičák. Get on the bike. No, jak mi řekni, kde jí mám. Let's hit it, Mitchell. Trapný. Move it, for fuck's sake. A ne. Sink to me. Keep it on autopilot. Já chci řídit sám, ale... Bravo, 2-1. Dr. Pan Wall, holding some vision in the... Za 5 minut, no netrvalo to ani půl minuty. Idiot 1234. Než oni tam dojedou, já se stihnu udělat jídlo. A pomilovat se ženskou. Ne, ne, to bylo lepší. Mitchell and I are taking the north side. You two are south. RV on Bate Street. Roger that. Tak jdeme na to. ISR detecting movement. Northwest at 100 meters from your position. Keep my heads on a swivel. Oči na stopkách. Nemáte tu baterku? Clean up vehicle ahead. No one's supposed to be in this sector. Watch your ROE. Maintain stealth. Ježiš, tak pohni. Si dám ještě čupačups nebo něco. Jelej, gibonci. Nebo jak se jmenuješ. Profit, we're at checkpoint blue. Moving through the school. Copy, we're tracking you. Já už jsem tady byl před týdnem, nevadí ti to? Šváby jsem vymet. Shit. Hm.
máš rád sklo, že jo? A co? Pustíš mě tam? Zbuďte mě, až bude nějaká akce. Holy shit, dude. Joker, I've got bodies. Looks like a clean-up crew. Hazmat suit's missing. Treat all hazmats as hostile. Copy. If the KVA have been operating under disguise, there could be more of them than we thought. Je jedna mrtvola ze zbraní. Mitchell, get the door. No jo. Kuk na tačku, vyhni, já chci tam být první. Ano, po schodech, už jsem vyběh. Co dál? Dveře? Neotevřu. Skákej jak v Minecraftu, prosím tě. Ta čuda. O. Já se tam nevejdu, mám tlustej zadek. Je mi na blití z toho. Tak jo. Pojď. Trotle. Mitchell, hold tight. I'm trying to get down to you. Pojď se běhni po schodech. A nebo skoč rovnou za mnou. Jo. Tak. Zbraně jsme... proč? Někdo si nevyměnil pleny. Čím ono to bylo? Já jsem zapomněl, čím se bašuje. Čím bašuješ? Cčkem? Xkem? Fkem? Nic nemůžu dělat, to je trapas. Čau, ty čau, ty čau. Co je, ztratil jsem brýle? Není fér tohle. Tak mám zůstat na věky, jo. A jestli tohle je ukryt, tak já jsem babička. No tak. Utíkat nemůžeš. Vypadni. Jo, a tady mě najdou, ne? Všechno mi vzali. Ani nůž nenechali na saláme. Co nic neděje? Jo, už tyhle pitomý patálie. Kde ten druhej? Thank you.
oči. Počkej. Nemůžeš střílet. Tam bude stát do Bakera. Půjde zpátky nebo jak? Půjde sem. Tak se pohni. Dělej ty mozko žrouté. Teďka nevím, jestli mám jít nebo ne. Jsem zabit toho švábana. No, komára. Doprčit. To mě ví. Jdeš sem? Tyha. Ups. Tady nikdo není. Tady nikdo není. Tak mě můžeš vidět. Blbečku. Tak jinak. Tohle má být ukryt, jo. Těžkých 15 metrů. Tak to zkusím proplazit. Ten zpátky určitě nejde. Nevidíš mě, doufám. No teď se... Dobře, teďka se budeš dívat, doufám, jenom tam, že jo? Můžu se plazit po schodech, nebo je to v čoudu? On si otevřel dveře. No. Umíš se plazit? A tady jsou další schody. Tupi, dupi, dup a jdeme pryč. Jupi. Ty, proč mi to zase ukazuje? No. Dám ještě jeden. 2 tam jsou. Můžou se jmenovat? Asi nemůžou. A tam se má dostat jak? Kterou? Nechci. Co půjdu?
Nějaký ticho moc. Fuj, tady byla figuriny pitomí. Tak jsem to nakonec zvládnul. Tohle by rozhodně nikdo neslyšel, ne? Ty krásno, co teďka? Dej mi zbraň. Já si chodit častěji k očnímu, jinak by se ti to nestalo. Tak jo, můžeme udělat rošambo. Oh, pardon. I'm external, bottom of the fire escape. Teďka jsem nečet titulky. Mitchell, down here. Co tu dole? Jo, jsem tady dole, ok. Patrol, up ahead. Need to accelerate our timeline. Get ready to drop him. On you. No, tak pojď. More on the way. Kick it off. A jdeme do toho. Já tě půl hotovo. Au. Ne, takhle jsem to nechtěl. Patrol, up ahead. Need to accelerate our timeline. Lítka před námi. Co jsi tam říkal? Drop him now. Už jich zastřel. More on the way. Kick it off. Do prčice, já jsem levej teďka. Kuliček pěkně, tak a jdem. Kolik máme náboju? Mezerníkem to přeskočit, to nechci. Ježíš, tam je zase hudba, já budu muset střílet. Lali, lala, lali, lala, lala. Kontakt. Kde? To není rádio, kámo. To si splet.
zapomenu odskoupovat. Pěkně do hlavy. Seš. Aha, tady. Ty vál netrefím. To nevím, jak to vypadá s doktorem. Jedeme. Jsem si vyběh. Ježiš, špatně. Pardon, hoši, to nebylo na vás. Kde jste? Já ho nevidím. Tak.
Nelez tam. Vylez. Fuj, to bylo fous. Tak, hoši, pojďte. Kde jste? Kuca, kde se rykám, co jsem chtěl? Vypadni, já tam chci být první zase. Vyrazit dveře tu asi, že? Popelnice vyrazíme. Kde? Kde jste? To je nuda teďka. Wow. Můžu střílet. Můžu, prosím. 12 metrů. Tak ne. What? Ježiš, jako jsem to nemohl udělat dřív. Ečkem. Teď mi málem sejmul ten vlak. Nebyl by je z toho. Se to drbe, co jsou BS-ko. Co je, reverka? Oh shit. Všechny tři kulky šly mimo a všichni se umrli. A tohle nemám. To zatím ne. Reactionary forces are inbound. You got your cover. Take the doctor. Move out while you can. Like to know this works in my butt, mate. Classified, mate. Zasáhnutí. To nechtěl.
A to na trojku. Jej! Musím ho sledovat. Pro mě jak to stíhat jako. Jako vážně. Počkej, já bych taky střílel, kdyby to šlo. A jak? To mám zrychlit. What the hell? Jsem mrtvej, jo? Jak to bude nevím. Už tak to zní. Pardon. To nešlo poprvý? Poprvý, co? Wow. Drop it. Target is secure. Bush is avatar. Na vyučení. Motor City. Tak jo lidi. Tohle je konec ze čtvrtého mluveného. A pokud jsem musel použít nějaký zvuky, protože tam určitě zase Activision bude mít nějaký problémy, tak jsem použil svoji hudbu a díky, že jste to sdílnuli, že jste se podívali až sem do konce.